Ahoj, já se jmenuji Jirka Vávra a vítám vás u pořadu Rváči s osudem, které bych dneska odstartoval citátem Dalajlámy, že smyslem života je stát se šťastným. A proto já mám tady dneska hosta, který vyrostl a byl vychován v tibetském klášteře, je nositelem titulu Tibetský láma a vlastně už přes 18 let žije s náma v České republice. A já tady vítám Sonama Tseringa. Ahoj, Soname. Ahoj. Prosím tě, řekni mi, co vlastně ve tvým pojetí znamená jako být šťastný? Být šťastný většinou ve světě. Lidi se hledají úplně někde jinde, než je tam, kde to opravdu je. A protože tady jsou poslední možnosti kolem nás, jo, jakože vidíme věc, který bude chtít, jo, a myslíš, že to je šťastný, z toho můžeš získávat šťastný, peníze musíš získávat šťastný. Kolem nás je takovéhle věci jsou hodně. Uh-huh. A připoutanost, my máme jako na tohle hodně připoutanosti, jako uh-huh. na tyhle ty věci. A pak zapomínáme, kdo jsme. A my většinou tady jako ve světě, jako co já znám tady, v západní světě, většinou lidi už jako lidi narodí a pak se nějak maximálně žijou nějaký 100 let, asi 90, 100 let, ale hodně lidí na západě odejde bez sebepoznání. Se lidi odejde tak a nikdy se nepozná sám sebe, kdo jste. Což je strašně smutný. A celý život hledal někde jinde. Šťastný nebo tak. Takže já to považuji jako šťastný, že může jako najít tady. A můžete soustředit. Znamená štěstí, znamená najít sám sebe. A z toho může získávat to šťastný. Protože když sám nevíte, kdo jste, tak nevíte, co chcete. A jestli to myslíte, že to je šťastný, někde najdete, tak nenajdete, protože neví sám, co chcete první. Jo? Jestli opravdu vy šťastný, jestli člověk dokážete používat svou inteligenci správnou cestou, tak dokáže poznat sám sebe. A možná je to, byl by to říkat, ale bohužel ve škole tady, nebo i všude ve světě v dnešní době, u nás se to ve škole funguje trochu jinak než tady, ale jinak ve škole nikdo vás neučí, kdo jste. Vždycky učí, jak to má vydělávat peníze, jak má počítat, něco vybudovat, něco. Jo? Může dokonce lítat člověk do vesmíru. Můžete, jako inteligence je neskutečný, jako obrovský. A ještě furt můžete, já věřím tomu, že ještě furt, jako víc a víc, ale z toho nezískáte nikdy šťastný. Člověk. Nemůže být člověk šťastný. Jestli chcete být šťastný, tak musíte první soustředit, kdo jste. A jestli víte, kdo jste, tak můžete získat, co chcete. Jo, co to je. Jo, takže ten inteligence, svůj inteligence můžete jako používat jako na správnou cestu, tak pak z toho jako můžete najít. A teda jako vlastně jako jde z vlastní moudrosti. Jako. No, možná co objevím, když půjdu vlastně dovnitř do sebe, tak co tam na mě čeká? Protože každý nebo většina z nás se bojí dívat se dovnitř. Jo? Vlastně proto, vlastně, když se chceme dívat ven, že nás to jako, že nás to vlastně odpoutává od sebe sama. A ty říkáš, dívejte se do sebe, tam to je. Tak co tam vlastně můžu objevit? Nebo co ty jsi tam objevil? Já jsem neobjevil vlastně nic, jo, a nemůžete objevit, jakože něco objevit, jakože věc, nebo, a to je něco jako vědomí, a myšlenkový, takže důležité je jako ten pocit, a kdo jste, jako ten pocit, a myšlenkový, myslím, jo, a tam to, jako když poznáte, tak to je prázdnota, tomu se říká prázdnota, emptiness, jo, tak, já češtině to neřeknu úplně jako takové slovo, jo? Ale jako já si myslím, že to je prázdnota a prostě a to je svůj opravdový
nevím, tomuhle se říká true nature of yourself. Jo, your jo, true nature, jasně. Jo? Jakože vaši vlastně jako... Že objevíme opravdu jako sami sebe, jo, tu jo, pravdivost jo, jo, v sobě, jo. Tu podstatu. Jo, a to je prázdnota, to nejde vidět. Takže to je jako spojuje jako takový nějakým způsobem svým pocitem, jako s tím duším, nebo... Většinou jako používáme anglické slovo na to jako your mind, jako takhle to používá. To znamená, jak když se dívám do sebe, tak vlastně pochopím a poznám svoji podstatu. To jako není jako, že kouknu na to a takhle to nefunguje. Jo? A to se na tohle právě naše myšlenka jen tak nenechá do toho kouknout, jen tak. Protože my jsme už jako rozhlednutí všude možný, jo? Když vidíte třeba nějaký věc, který vám to líbí, tak prostě hned ta myšlenka už je jako tady není. Už tu chvíli myšlenka je někde jinde. Jo? Tak proto musíte trénovat hodně, aby jsme začátku ovládal ten myšlenka, ale zase úplně ovládat, jako to nesmí pak, jako postupně to potom nesmí jako ovládat, ale nechat to být tak, jak to je. To znamená být přítomný okamžiku, to neznamená, že to člověk kontroluje, ale jako být, vnímat, schopný vnímat tu chvíli, teď, tady a být, jako být, nechat to být. A ona to ten čas běží samozřejmě. Takže kdybych jsme schopni žít takhle, tak je nějaký lepší level sebepoznávání blíž. Ty jsi říkal teda, že se to musí trénovat. Jak vypadá ten trénink? Nebo co já vlastně pro to musím dělat? No, tak začátku samozřejmě ona jako... Tam funguje jako meditace samozřejmě, ale buddhismus vlastně učení, my tomu říkáme jako budovy učení, nemá nějaký konec, jo? Tolik a tolik, nějaký limit není. Protože učení mělo být pro bytosti, neřeknu jenom lidi, jako samozřejmě komunikujeme lidský úrovně, ale jako ten záměr je pro všechny cítící bytosti, jako to mělo být, jako ten záměr, jako vaše praxe, tak takže proto existuje takové sanskritské slovo jako guru, to je celosvětově známé slovo, teďka jako už lidi dělají z toho business taky, ale jinak slovo guru je něco jako most mezi jako ten budovy učení nebo budou jako duší, jo? Duší jako pro každý. Protože ten učitel to musí, nebo ten guru to mělo jako ten mistr, tak musel umět předat budovy učení nějakým způsobem podle vaše kapacity. Ale ne, že budou učit takhle, já vám budu učit takhle. To není a jako 100% jistý, že to ten učení to pochopí. Takže ten mistři to vždycky musí podle vašeho komentáře nebo svoji moudrost musí používat. A právě přes tato moudrost tak dokáže předat ten učení, esence z té učení můžete předat. Takhle. Děkuju. Já jsem tam trochu, jako, pak jsem slovo myslel a pak jsem ztratil zase. To nevadí. Tak když já bych se o to teda snažil, já bych hrozně rád měl odvahu vlastně podívat se do sebe a teď chci začít, ale vlastně ve chvíli, kdy chci začít a chci se soustředit jako dovnitř, tak právě, je to jako těžký, jo? Že ve chvíli, kdy začnu se soustředit do sebe, tak se mi objeví všechny ty myšlenky a já na jednu z nich se začnu soustředit víc a tím jsem pryč. To znamená, máš na to nějakou radu, jak vlastně umět vlastně třeba jenom tu meditaci začít používat? Tak z začátku, když člověk vůbec podle mě jako nikdy nemeditoval, nebo když jsem ten člověk úplně poprvé, tak já si myslím, že hodně jednoduše je soustředit na dech.
ale ten myšlenka měl jako výdech, nebo nádech, výdech, takhle, jo. Na tohle jenom soustředíte, ale nepřemýšlet o tom, co to je, odkud to je a kam to jde, jo, ten myšlenka měl zůstat, jenom soustředit na ten dech, ale prostě a být takhle, jenom cítit a být takhle, ale nepřemýšlet, co to je, kam to jde, odkud to přišel, jako nepřemýšlet a takhle to, to jsou jako opravdu jako pro hodně začátky, jako trénink nebo prostě cvičení vlastně, takhle se dá. Pak samozřejmě pak musí zvyknout a ono to pak, ono to jako začátku trochu musí kontrolovat, protože když jako vaše myšlenka někam rozdělí, někam, tak tu chvíli a pak musíte zase vrátit zpátky. A to je takový jako spíš kontrola, ale jako pravý meditace nebo pravý přítomný okamžik, když to říkám, tak tam nemělo být tam kontrola. Tam to mělo být tak, jak to má být přirozeně a nechal to plout. Co vůbec možná, říkám si, jestli my, jako, nebo západní svět, nevnímá meditaci jako něco jiného, než jaký vnímáš ty? Cítíš tam nějaký rozdíl? Tak samozřejmě v západním světě nemá hlavně ten takový ten dlouhodobý tradice tady s těma meditace má takové. Jo, to tady je pár deset let už tady. Já nevím, křesťanské tradice, jako neznám, o tom nemůžu mluvit, možná existuje, nevím, ale jaký působem medituje, to já nevím. Ale vím, že to buddhismus tady není tak dlouho v Evropě, nebo v západním světě není tak dlouho, ale je to, tam chybí, podle mě, jako tam je rozdíl dělá kvůli tomu, že nemá sobě takový ten kultur, se nemá to daný a proto ty lidi nemají to takovou tu důvěru a ono je to docela složitý jako hledávat sám sebe, říkat, to je prázdnota, tak potom lidi jsou jako hodně zmatené, tak a tyhle ty pochopení nebo tu důvěru, jo, a to, nebo my tomu říkáme, anglicky to říká devotion, já nevím, jak se řekne to česky, ale je to něco jako důvěra a něco víc, než jako důvěru, který máte jako pro rodiče, jo? Jako, když máte devotion, jako pro, to se jako má jako pro svoje učitele, má jako takhle. Většinou jako to používá to slovo. Typicky řekne teba. A když člověk jako opravdu chce jako na to, jako chcete jako učit, nebo chcete zjistit, tak můžete, jako, ale jako pak tam rozdíl je prostě to, nemá v sobě jako ten kulturu jako kořen, jako, takže tam je to ten rozdíl, co já vidím. Protože u nás jako děti, nebo když, i když není studovaný jako buddhismus, jako narodíš jako tibetské rodině, u nás jsou muslimové a i křesťani jsou taky, ale jako hodně málo, jako ten procent je fakt jako křesně ještě málo, ale muslimové jsou asi 2-3% možná. Já nevím, kolik procent, ale hodně málo procentu máme jako Tibetu. Ale jiná zbytek většina jsou buddhisti. A ti mají sobě tenhle ten základní, jako co věříme na soucit a lásku. A tohle je základní věc. To slovo používá všude. Jak kdyby tady používá slovo Ježíš, a Ježíš Maria, tak u nás se to používá jako slovo ninja, to znamená jako velké srdce. Jo, velké srdce. To znamená, od srdce dáváš lásku. Tak to se používá, když něco se stane, někoho něco zlýho, nebo když někoho něco nedaří, nebo jo, tohleto slovo používá hodně. Jo, takže to vidět, že to tam máme to sobě, a děti pořádně nerozumí o buddhismus, ale tohle slovo používá od ní. A znamená to jako ze srdce dávat lásku i sám sobě? Ne. To jako má pocit, jako že to soucitění. Jakože Ningje, great mind. Jo, great mind. Když řekne great, tak je to velké, že jo? Nebo
Alexander Velký, se to říká, ne? Ano, ano, je to velký, Alexander obrovský, the great, velký, jo, obrovský, no. Jo, se to používá tohle slovo. Takže máme to jako great mind, nebo great heart, Ning, že Ning je srdce. Že, ale jako když mluvíme o Ning jako srdce, tak hlavně to myslíme jako o ta myšlenka, že jo, jako to jo. Vaše myšlenka, co cítíte. Jako, takže z toho citu, jako pocit, co můžete dát, jako láska a soucitění. Aha. To má, jako každý děti to mluví takhle. A tohle to, jako to znamená to takhle, no. Jakože ne jako získávat lásku od někud, ale samozřejmě, když to je jako takové jako logické, že prostě, když dáváte někomu něco, když pomáháte někomu s láskou nebo soucitem, tak tomuhle dostává, jako ta výsledka, je jasný výsledka, že pak získáváte vy, jo, to štěstí. Štěstí, ano. A to je ta výsledka. Ale důležité je, nesmí na to jako očekávat, nebo kvůli tomuhle dělat. Jo, dělat to jo, kvůli tomuhle dělat, to je zase není správný. Mělo dělat opravdu z čistého srdce, chcete pomoct a to je celý. No a možná jsem si říkal, jestli, jak jsi mluvil o tom velkým srdci, jo, jestli vlastně, když teď žiješ tady, jestli je těžší to velké srdce mít a používat ho? To rozhodně ne. A zdá se s tím pracovat vždycky. Ale důležité je, jako, ty si nestratit až daleko. Jako, že jo, vidíš třeba, jo, se vydělávat tolik a tolik, a zatím jdeš a pak ztracený člověk, pak musíš s tím jako jít zatím peníze a tam to, a tak to nepodařilo a tak to udělám jinak, jo, a ta myšlenka už je ztracený, už je poslal hodně daleko a vrátit je docela složitý, ale jako já snažím jako chytnout hned jako takhle, když to řeknu takhle, jako aby jsme to pochopili jednoduše, jo, jakože já to snažím, to jako dělám takhle, když mi přijde nějaký problém, jakýkoliv problém, nebo nepříjemné situace, to snažím vždycky jako uklidnit a myslím na to o svého učitele a snažím to připojit ta situace s učením. A jak se s tímhle situace má udělat? Co to znamená tohleto situace? A nějaké prostě slovo, co mi řekl učitel, vždycky mě to jako napadne, nebo to slovo přijde, nějaký prostě větu. A podle toho pak ty situaci snažím řešit a to je ten právě jakože... A mohl bys nám prozradit třeba jako nějakou radu, kterou se třeba v poslední době řídil od toho učitele? No, tak je to víc, ale jako, že se dějou s tebou různé věci v životě. A teďka mám, jako dělám pop-up, jo, tak kolem toho jako musím jako řešit s lidma furt. Takže jako důležité je fakt, jako snažím, cokoliv, co zůstane, snažím nemyslet na ten druhý. Jakože i když někdo snaží jako být, nebo něco se dělo zlýho kolem mě, nebo nepříjemného, neférového, se myslím, takhle jako to vnímám občas, jako snažím, jako že vždycky snažím, jako, když to je člověk, to je jenom člověk a udělá chybu. A třeba to nevíš, ale já to jenom soudím, že to je špatný. Ale já 100% nevím, že on to dělal jako on nebo ona, dělal to jako s opravdu záměrem. S záměrem to udělal, nebo tak to já to snažím přemýšlet takhle. A to mě uleví hodně a pomáhá ti to. Pomáhat a pak zároveň jako dokáže tam přijde nějakou soucit, že to mě je líto už. Mě je líto, protože žije takovýhle působem a to, vím, že to je výsledek je utrpení potom. Jako když člověk dělá někoho zlýho, i když je nechtěně, a výsledka dostane tak, že prostě, prostě je nešťastný z toho. Potom nemůže být šťastný výsledek. A to mě mrzí. A tohle to jako pro mě je ještě další možnost, nebo ten, jak to říkáme, ten velký srdce, jak to říkáš, jo, jakože my to říkáme, nikdy, ale jako to je v podstatě soucit, tohleto slovo, jo, takže takhle nějak snažím jako, snažím pochopit, ale
ne vždycky snažit jít po ty negativní, protože to může dojít až daleko, strašně daleko může dojít s tím negativní myšlenkou. Protože pak to vymyslíš furt, ale nic nevíš pořádně. Jo? Protože já nevím, co myslíš ty. Jo? Ale ty si udělal něco chybu a já ti okamžitě začnu říkat, že ty jsi zlý člověk a začnu vykládat kolem sebe a že to je zlé, ale on dělá toto a toto. Tohle je podle mě, tohle není správné. To se vlastně děje hodně. Lidi se soudí hodně. To je špatné. My se neměli soudit. To bych řekl. Já snažím nesoudit. Tak to já to mám. A mně napadá, že jak jsi zmiňoval to, že se na to díváš s tím soucitem a s tím pochopením, jestli to není to, jak jsi zmiňoval, že vlastně přestáváš to mít pod kontrolou ty věci a necháváš to plynout, plout. Samozřejmě. Nechá to plynout určitě, ale to neznamená, že prostě ty nebyt prakticky člověkem, jo? Protože zase někdo myslí, že jako nechat to plout, tak je to jako nebyt prakticky a už to nechat být, takhle to není. Ale jako všechno, co se děje kolem tebe a ty si měl jako vnímat, co se děje, ale ne z kontrolu, ale jako přirozeným působem nechat to být. Jako, a pak řešit samozřejmě ty věci, jako můžeš řešit, to neznamená, že to nemá řešit. Řešit svou moudrost používat a pak jako díky té moudrosti tak dokáže člověk řešit věci, které jsou jako lépe, než aby to řešil negativním způsobem. Proto buddhismus je ten moudrost je strašně důležitý. U nás moudrost neznamená jenom chytrý nebo inteligentní bytost, ale jako moudrost patří lásku. Jo, soucit, lásku. A poctivý působem a nikoho pomáhá, když pomáháš, tak poctivý působem. Neočekáváš kvůli karmě, nebo jo, já udělám někomu něco a pak mě, jako já dostanu něco jako za ten výsledek. Ne, ale jako poctivý pomáhat. A ty jsi zmínil karmu. Tak co podle tebe je karma, nebo ve tvým pojetí je karma? Karma se nedá takhle ukázat, ale jako karma takhle funguje, prostě jo. Řeknu takhle jednodušším způsobem, když řeknu karma, tak karma je něco jako když chcete člověk sadit nějakou kytku třeba. A tam potřebujete to semínko. Jo, semínko. Jo. A to semínko nasadíte tam a pak z toho, co chcete z toho kytku, cokoliv. Jo. Ale už je záleží na toho člověka, jak to bude starat. Jestli bude starat dobře, tak má dobrý výsledek. Když je starat špatně, tak to prostě nedostanete z toho nic. Tak karma funguje podobným způsobem. Jo, takže to takhle to funguje. To je moc hezká metafora. Já jsem si vždycky představoval karmu, je, že se mi, když jsem někde udělal něco špatného, tak se mi jako to někde bokem vrátí, jakože vlastně u nás se říká boží mlýny melou, ale takhle vlastně je to o tom starání se, o to, co vlastně si pěstuju kolem sebe, to je moc hezký. To je takové jako jednodušší jako řešené, jako karma věří, jako buddhisti, jako my, řešíme karmu, jako nemusí být karma takový jako instant, ale může být i ten výsledek karma může získávat, ten výsledek může jako dostat, i když je ten člověk je osvícený. Jo? Když je osvícený člověk, taky může dostat i jeho výsledek, když si, já nevím, několik život předtím udělal někde něco a potom on jako vylepšoval jeho prostě ta cesta z ní stalo jako osvícený člověk a ten výsledek se mi to dostane taky. Jo, takže ten výsledek vždycky to přijde. Prostě ona jako později nebo dřív. Tak to je. A takže já to právě dávám takový příklad, abych lidi pochopil, kde se to dá. Jako, protože to se není jako věc, jako, který by to takhle jako ukázal. Takže co bys vlastně doporučil, když za tebou někdo přijde si třeba pro radu, co mám dělat, abych byl jako šťastnější, nebo abych se cítil ve větším klidu, možná i proto, abych nechal ty věci, abych měl odvahu nechat ty věci plynout.
Tak co bys poradil? Já bych, jednoduše bych takhle jenom, kdyby něco řekl, tak bych možná, je důležité být poctivý, pravdický, být honest, it's very important. Je důležité být honest. I když jsi zlej, tak na sebe být. Přiznat vždycky, kdo seš. Přiznat, kdo jsi. Jak zlej seš. Nebo jak děláš špatný. Přiznat, být pravdický. To je důležité. Jestli tohle člověk dokáže, tak vždycky to bude šťastnějším člověkem. Proto myslím, že já si myslím, že třeba český prezident bývalý Václav Havel má ten, že jo, jeho pravda, láska, vítězí. To má velký význam, podle mě, určitě. Protože pravda je fakt hodně silný. To prostě pravda dělá kvůli sobě, ale ne kvůli druhému. Ta pravda mluví o sebe. Každý má zodpovědnost být pravdický. Dneska málo kdo dělá kvůli svůj něco se děje, třeba nějaké situace, a snažit sebe zachránit, abych nevypadal, jakože já jsem, jo, a snažit vymýšlet jakýkoliv, jo, ale ta pravda vždycky přijde. Jo, pravda, ať je to jedno kdy, ale přijde. Já to lidem říkám, buď pravdický, fakt, a pak je to, tohle je ten nejlepší základ, a pak z toho vznikne fakt dobré věci kolem sebe. Ona jako nikoho může manipulovat nějakým způsobem, ale pak může litovat hodně velký, protože může kolem sebe může ztratit lidi taky tím, že nebyl jako člověk pravdický. Takže když je pravdický, tam nemáš co vzkazit. Seš safe. Máš možná nějaké doporučení, protože být pravdivej a upřímnej je těžký. Není to jednoduchý. A někdo se toho možná bojí, nebo na to nemá odvahu, tak máš nějaké doporučení vlastně, jako jak to překonávat, jak vlastně být upřímnej, jak v tom vytrvat? No, protože tam je nic jiného, než lepšího není. To je ten doporučení. Musím myslet, že jestli to udělám toto, tak to je nejlepší. To musí umět tu chvíli myslet. I když seš člověk jako hád, tak tu chvíli to obědomit, že prostě tohle je to nejhorší, co dělám. Obědomit je ten jako podporu, jako na tohle být upřímný člověk. Protože ten důvod, jasný, já neříkám, že musí dělat něco bezdůvodně, ale důvod můžete hledat, soustředit se, jo, to je důležité. Když to udělám toto, tak co může z toho vzniknout problém potom? A tohle je důležité. A když to udělám toto, tak čemu to bude problém? Nebude žádný problém, když je upřímný, jako pravdický, tak tam problém není. Ty jsi upřímný, tak jestli to je problém, tak to je problém toho druhého. A druhý taky má zodpovědnost stejně jako ty. Takže musí chápat. Takže to je zprávu pro každého, ne pro jednoho člověka. Je takže něco, co bys přál? Já bych přál? Dřív bych přál hodně, ale teď už moc přání nemám. Jako jediný přání, co bych opravdu jako bych přál být do konce života, bych chtěl jako pomoct lidem, kteří jsou zmateni. A dokážel nějakým způsobem pomoct, ale ona je, to není jednoduché, takže nebo zmatení světě, to bych přál, abych dokázal pomoct, aby jim ukázal, co aspoň trošku já umím, tak bych dokázal předat nebo pomoct takovýhle působem.